Ahoj všichni, já vás jdem o dalšího videa. A dneska to bude takový trošku reuploadek mého tutoriálu, jak udělat Minecraft server zdarma. Poslední tutoriál jsem udělal teda 21.8., kdy jsem vysvětloval, jak vlastně my děláme Minecraft servery, když natáčíme různé věci, kompletně vlastně všechno jsme natáčeli přes tady tenhle ten portál ServerPro. A jelikož se naskytly nějaké problémy, nějaké otázky, tak jsem si říkal, že by bylo dobré natočit rovnou reupload, kde vám trošku vysvětlím víc věcí, než jsem tam třeba neřekl něco. A tak. Co jsem to tak pročítal, tak tady někomu to prostě nešlo, obecně řečeno. File to log in invalid session. Nevím, pokud mám toho, že nějaké teda problémy, přesně řečeno, se vám nejde připojit na server, nebo nejde vám ze server jakýmkoliv způsobem zapnout, tak jsem většinou psal, třeba přijdete na Discord, že tam můžete zapnout stream a cokoliv tam můžeme vymyslet, ale zatím teda se nikdo neukázal, zkusím vám tady ukázat ještě jiný způsob, protože se server pro malinko pozměnil. Na neštěstí jsem ten tutoriál trošku oddal až na srpen 2023, teďka, minulý rok. Mohl jsem to udělat daleko dřív, ale nedávno jsem si všiml asi před 2 měsícema, jestli to bylo na začátku roku, že se server pro malinko pozměnil. Takže OK, opět jsme na stránce server.pro, půjdete sem, vám to vyhodí tady tuhle obrazovku, pokud už tam máte účet, tak se můžete lognout, pokud ne, tak dáte sign up, přihlásíte se přes Google, nebo přes Discord, přes Twitch, přes Facebook, nebo si tady založíte účet, takže napište e-mail a password. A vám se potom objeví tady tahle obrazovka, já už tady mám account, pokud chcete teda free server, zmačněte teda free, dáte tady Minecraft vanilu nejnovější. Samozřejmě tu verzi si potom můžete měnit, potom si tady nastavíte buď v Kanadu nebo Francii, vlastně je to úplně jedno. Tady v těle z těch properties zatím myslím, že nemusíte nic měnit. Ten hostname myslím, že můžete si dát vlastní, jo, Herobrine, abyste si poznali ty servery mezi sebou. Tady dáte I understand, tady teda píšou, že je to tak, že po 24 hodinách to expiruje ten server a bude automaticky odstraněn. Což myslím, že ale neznamená to, že vám tam, že vám ta mapa se automaticky odstraní. Myslím, že to je tak, že ten server už nemůžete pak znova po těch 24 hodinách zapnout za free, ale musíte zaplatit. A nebo ho smazat, předtím si stáhnout mapu a vytvořit nový server a hodit si tam znovu tu mapu. Tohle je jediná změna, kterou jsem se tak, krom té grafiky samozřejmě, jediná změna, která tady na tom server pro vznikla. Za nějakých dalších, co jsem ten server pro používal třeba za 5 let, se tam skoro žádné změny neděly. Mám to vyhodí tady tohle ten dashboard, což je ta úvodní stránka, kterou vždycky uvidíte, když přijdete na ten server pro a rozkliknete ten váš server. Víte, že jsem zatím nic nedělal, máme tady všechno tak asi normálně nastavené. Je to teda přehlednější než předtím? Jo, tady expiruje za 58 minut, takže vy vlastně vždycky po té hodině, nebo po 55 minutách, ať to neděláte úplně naknap, tak vždycky kliknete na renew a vám se to tady verifuje, jestli nejste robot, jestli to tady robot nekliká, furt necvaká, prodloužit si ten server na další hodinu. Jo, tak teda s tady tím nastavením, když si rozkliknete přímo ten server, tak si tady můžete v configuration změnit verzi, nebo si můžete změnit z vanily třeba na spigot nebo snapshot, cokoliv. S tím asi tak nemusíte dělat nic. Use all car files. Jo, myslím, že to tady můžete se i propojit nějak třeba s FileZillou, což je program, vlastně externí program, abyste tam mohli vkládat třeba nějaké věci. Nebo to normálně můžete vkládat tady do tady těch filesů, když si tam chcete třeba dát vlastní mapu. V tom properties tady potom, když chcete hrát survival, tak si dáte survival, difficulty, jaký chcete hrát, PvPčko, jestli chcete mít za play, kolik chcete maximálně hráčů, můžete mít myslím, že max 20.
Zjistíte enabled online mod, což je vlastně, že máte originální účet, když dáte disabled, tak to je pro vanec účty. Klasicky spawnování monster, spawnování zvířat a povolení command bloků. V tom worlds tady, tady si můžete ten uploadnout world, a hned to teda můžete přes tady ten select folder a vložíte tam normálně klasickou složku z počítače. Předtím to teda bylo tak, že jste to museli vložit v zipu, a nebo to vložíte do tady té kolonky files, vlastně na ten upload a uploadnete to, je to úplně jedna ku jedna stejné to, co děláte tady v tom worlds, akorát je to asi jenom rychlejší. V tom, že to tady vidíte. Tady v tady tom online vidíte, kdo je zrovna připojený na ten server. V tom operators, tady můžete přidávat operátory, což znamená, že budou mít OPčka, budou moci používat příkazy. Whitelist, pokud máte nastavený, tak tady si popřidáváte nějaké hráče. Banlist, pokud někoho nechcete na server, tak se zabanujete. Pluginy fungují pouze, když máte teda Spigon nebo Craft Bucket. Můžete si to samozřejmě změnit. Můžete si tady dát configuration a tady v configuration si zvaneli kliknout na Spigot třeba, což je takový něco jak Craft Bucket, já ho radši používám. Měl by být prý rychlejší. Nevím, co je na tom pravdy. Když si to teda pozměníte, tak si tady dáte pak save and restart. Aha! The configuration cannot be changed for free servers. Please upgrade to unlock features. Aha, tak to je novinka. Teďka si teda nejspíš nemůžete měnit tady tenhle tu configuration. Ani verzi. Jo, tak to je škoda. To jsem si myslel, že bude fungovat. Tak a teda, když se tam chcete připojit, tak si tady teda skopírujete tu IP adresu. A oni to teda teďka, hned jsem si toho nevšiml, udělali tak, že si tady jenom musíte napsat ještě ten port, což je 2033. A bude vám to už fungovat. Připojíte se tam. A jsem klasicky tady, mám server. Takhle. Nemám ještě tady tenhle ten nový server pro otestovaný, jak to jede, jak to fachá, ale ty servery mi většinou v pohodě na to natáčení a klasicky na normální mapy stačily. Pokud samozřejmě chcete si zahrát mapu třeba s přáteli a nechcete to házet na nějaký oficiální nebo přes nějakou stránku server, tak bych vám doporučoval LAN server. Pokud nevíte, jak se dělá LAN server, tak se podívejte na následující video, které vydám, a tam budete zase o něco chytřejší. Tak, po nějakých pár minutách, asi po pěti, jsem tam vložil nějaký náš skyblock. Klasicky teda jsem to udělal, takže data upload, select folder, vložíte si tam přímo celou složku vaší mapy. Když pak chcete zaktivovat, tak tady ve worlds kliknete na tu mapu a musíte to restartnout, což se dělá tu a vy můžete, ano. Na chvilku se vám to zastaví ten server, odpojí vás to a chvilku počkáte, záleží, jako někdy se to restartuje a je to hotové za 2 minutky. Pokud si teda ještě chcete něco v tom serveru poupravit a nenajdete to tady v těle z těch servis, v těch odrážkách, tak tady ve files dvakrát cvaknete na server properties a můžete si to přímo i tady poupravit většinou ty žluté slova. Upravuje se tu level seed, game mode, což můžete taky upravit ale na té dashboard, level port, PvPčko, jestli chcete zapnout a takhle. Je to akorát možná, že to máte pod sebou, anebo když máte přímo tady ten server properties někde uložený už z vašeho nějakého staršího serveru, tak ho můžete nahradit. Potom zase musíte na save files a většinou teda tady přes ten online restartnout ten server. Podíváme se, server by měl jet. Ano, už jede. No, víte, tam už aj třeba předtím tam většinou nebývaly žádné ty náhleďáky. A jsme tady. Mám tady náš vlastně Skyblock, co hrajem, a
můžete tady normálně hrát. Takže to by byl asi tady tenhle ten můj tutoriál. Dávám třeba ještě nějaké informace, pokud chcete vědět něco víc, tak si když to pojďte do popisku videa, jestli chcete vědět třeba něco, co jsem tady neřekl, tak se pokusím napsat do popisku. Když by byl teda ještě nějaký problém, určitě mi můžete psát v pohodě do komentářů, můžete přijít ke mně na Discord a kdo by si měl problémy, tak se na to můžeme v pohodě podívat. A pokud bych chtěl teda někdo vědět, jak na LAN server, což je daleko jednodušší forma a hodí se na nějaké, jenom když chcete hrát survival, nebo když chcete nějakou lehkou mapu s kamarádama, tak se tohle z toho hodí na LAN server a je to naprosto bezproblémová záležitost. Podívejte se, když tady můj další tutoriál a pro dnešek je to ode mě všechno, mějte se hezky a ahoj.